Televize Nova uvádí Sněhurka. Kdysi dávno uprostřed zimy seděla mladá královna u okna a šila. A jak se tak rozhlížela po sněhových vločkách, píchla se jehlou do prstu a na sníh dopadly 3 kapky krve. Vypadalo to krásně a královna si pomyslela, kéž bych jen měla dítě tak bílé jako sníh, tak rudé jako krev a tak černé jako ebenové dřevo na okenních rámech. Brzy na to porodila dcerušku, které dala jméno Sněhurka. A když se dítě narodilo, královna zemřela. Krev, vlasy černé, jak Eben má. Dítě to královské, ať Sněhurkou zvou, je štěstím, hrdostí naší lásko. Kdyby Sněhurečka milá šaška nechytila. Měl by boule jako kdoule, v očích slzy jako koule. A teď hádanka, Sněhurko, ano? To první jen hračka je, to druhé slavnost zase, to první radost dětem přinese, to druhé, co podobá se balonku. Bál, můj první opravdový ples. Byla by určitě hrdá na svou dceru, tak milou, tak chytrou, tak krásnou. Šaškové vždycky přehánějí. Dobře, když slovům blázna nevěříš, princovi snad uvěříš. Princovi? Je tady, viděl jsi ho? Mluv, jaký je? No jo, nevím, jak to říct. Princ to tedy je. Akorát tady ne. No, počkej. Lovče, slyšel jsem, že hledáte... Ne, sakra práce! Chceš, aby ohňostroj spustil dřív, než nová královna dorazí? Že prý hledáte myslivce. Tady stojí, jsem nejlepší. Chválí se a ještě žádnýho zajíce nechytil, když se budeš takhle chovat, vyženeš nám všechna zvířata z lesa. Mám dobré oko, obratnost a rychlost. Jo, rychlou pusu a žádný rozum. Ach ne. Ona už přijela? Proč mi nikdo nic neřekne? Proč ten z nich fanfáry? Falešný poplach, veličenstvo. Protože tenhle šašek nemá v hlavě nic než hlouposti. Co? Nehubuj ho, otče. To byla moje chyba. Co teď? Celé naše krásné uvítání je pryč. Co si moje nevěsta, nová královna, pomyslí? Ale nestalo se nic, co se zase nedá napravit. Budu potřebovat pomoc. Tu máte. Dobře. Tak pojď, dítě, pojď. Svatý Huberte, stůj při mě. Pojď. Co vy, nezbedové? Jsi nervózní? Ano, moc, moc. Já taky. Bude se tě líp. Sluší ti to. Jenom pásek máš ob knoflík. Kde jsem nechal hlavu? Kde pak je? Tady není, tady chybí, tam se taky nenachází. A tady je nahoře, přesně tam, kde být má. Samou láskou i král hlavu celou popletenou má. Sněhurko, zapamatuj si to, aby se to neopakovalo. Co to děláš? Oči měj tam, kde máš ruce, jinak tady vyletíme všichni do vzduchu. Je překrásná. A milá a chytrá je princezna. Nic pro myslivce. Dnes přijede princ požádat o její ruku. Je do ní po uši zamilovaný. Jak to můžeš vědět? No prostě... To vím. Na uvítanou udělejte špalír. Kam běžíš? Nahoru, nechtěl bych taky ztratit hlavu. Hm?
dvoří je zametené, že by se z ní dalo jíst. Buďte vítána, má milá. Musíme vypadat hrozně po té dlouhé a namáhavé cestě. Jste překrásná a konečně tady u mě. To je moje dcera. Já jsem Sněhurka. Jsem ráda, že jste tady. Já myslím, že jsem unavená. Samozřejmě. Odneste všechno do zámku. Dávejte pozor, hňupové. Je to drahocenný kus. Co je v tom? Zvědavost princezně nesluší. Mám rád květiny. Miluje mě, nemiluje mě, miluje mě, nemiluje mě. Nech těch hloupostí. Ale tahle jen sebe miluje. Odnes to pryč. Ten tady visí. Od toho dne, kdy moje žena při narození Sněhurky zemřela. Chcete žít ve vzpomínkách? Mám sedět na trůně a dívat se na to? Jakoby vaše láska patřila jí a ne mně. Já vás miluji, ale... Dokažte to. Dejte ho pryč. Dokázala jste po dlouhém čase smutku okouzlit mé srdce a naplnit ho štěstím. Buďte od této chvíle mou královnou a královnou celé země. A obraz mé matky! Kam se poděl? Sněhurko. Dlouho jsem po tvé matce truchlil, ale teď... Mám zapomenout? Nezůstane po ní ani stopa. Mluvíš s králem, děvenko. A nikdo, ani ty, nesmí zpochybňovat královi rozkazy. Vy jste to poručil? Sněhurko. Sněhurko! Sněhurko! Teď jsem královnou.
Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je nejkrásnější v celé zemi? Královno, zde vy jste ta nejkrásnější. Ale Sněhurka je ještě tisíckrát krásnější. Sněhurko, Sněhurko, nechce se mnou mluvit. A vy se divíte? To náradě už dva blázni budeme. Ale královna mě miluje. Miluje jen vaši korunu, vaši moc a svou krásu. Pošlete ji zpět, než padne na vaši hlavu hněv a nedej bože na Sněhurku. Ale Sněhurka jí přece nic neudělala. Myslivče? Nemůžeš spát? Můj bože, takový budíš k ničemu. Královno, lovče? Zavedeš Sněhurku pod nějakou záminkou do lesa. Dost hluboko. A zabiješ ji. Ale paní královno. Poslechni, nebo zemřeš. A na důkaz ji vyřízneš srdce z hrudi. A položíš k mým nohám. Tvůj život nebo její. Rychle, pospěš si. Ale proč? Stalo se něco otci? Ano, ale na nic se neptej, pojď. Musíme být potichu. Naháníš mi strach. Pojď. Sněhurku. Sněhurku, říkáš? Uprostřed noci? Co je to za dýku? To mi dal otec. Je na ní erb královský. Takže ty jsi? Princ, ano. Jsi princ? Aha. Šašek za myslivce přestrojený. K čemu tolik maškarády? Chci získat Sněhurčinu lásku. Rozumíš mi? Ne jako princ. Získat Sněhurčinu lásku. V tuhle hodinu? Chápu. No tak to... Nejsem jediný přítel na zámku. Já ji miluju. Na první pohled ušetřete jsem věděl... Ušetřete si horování. Láska si sama poradí. Ale předtím nenávist překonejte. Ta stojí štěstí v cestě. Ale kdo Sněhurku nenávidí? Nová královna. Ta nepoleví, dokud Sněhurku neodstraní. Smrt jí hrozí. Ne, když ji budeme ochraňovat. Ty a já. Já, teď jsem i já v nebezpečí. Podívej se. To je lovec. Věř mi, je věrně udán svému králi. Určitě Sněhurku do bezpečí odvádí. To by byla jen u mě. Určitě. V tvém naručí nepochybně.
naší Sněhurku. Zkázala, abych tě zabil. Konám svou povinnost. Máš mě zabít? Ale proč? Je nemocná nenávistí. Nech mě jít. Prosím. Když nezemřeš, hrozí smrt i mně. Já nemůžu. Já nemůžu. Sněhurko, uteč. Utíkej tak rychle, jak tě nohy ponesou. Pryč od královniny zoby. Utíkej! Jedné smrti si unikla, ale tenhle les je plný nebezpečí. Vězí ten lovec. Udělal si to. Dobře, že si poslech. Jdi! Jdi! Sněhurčino srdce. Svítá na nový den. Moji krásu. Sněhurko! Kde je moje dítě? Kde je moje dcera? Můj králi, Sněhurka je už dlouho... Pryč. Navždycky pryč. Měl jsi pravdu. Jsem blázen. Přivedl jsem neštěstí na náš zámek. A teď se jim nedá nic dělat. Oh! Oh! Můj králi. Králi. Tak bílá. Bílá jako sníh. Tak rudá jako krev. Sněhu. Jste dobrý.
láskou jste se jako blázen chovala. A kdo chce být králem, nesmí být bláznem. A kdo chce být králem, nesmí být bláznem. Někdo? Au. Sedm. Všechno sedmkrát. A všechno tak malé. Slunce vychází, trpaslík jde za prací, začne jen a hned horou rozezní se zpěv. Namáhá se dřepotí, kope buší lopotí, odměnou je zlato ryzí, neví o něm nikdo cizí. Je tu sedm trpaslíků, pracovitých fajflapíků, koše plní jedna dvě, radost na ně pohledět. Padla. Jde tu sedm trpaslíků, ušpiněných fajchlapíků, opráží si čepičky a jdou do své světničky. Hej, netlačte se, dovnitř vstupuje jeden po druhém. Trpaslíci počítat. První. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý. A sedmi. Kdo jedl z mého talířku? A kdo pil z mého šálečku? A kdo seděl na mém křesílku? Tam něco je. Jo. Nezlobte se, že jsem vešla bez dovolení, ale nevěděla jsem, kde hlavu složit. Někde pod šípkem. To je o tebe neslušné, křemene. Trpaslíci jsou známi svou pohostinností. Já vás nechtěla vylekat. Trpaslíky nevylekáš, jsme nebojácní. Nebojácní? Ano, to opravdu jste. Jo, já vím přece. Trpaslíci a lidé si jdou z cesty. Tak co tě sem přivedlo? To je moc dlouhý příběh. Trpaslíci milují příběhy. Ale tohle je také smutný příběh. Trpaslíci nebrečí. Nikdy! Tak dobře.
Všechno začalo tím, že si můj otec po mnoha letech našel novou ženu. Princ! Pane princi! Sněhurka, vrátila se? Je na zámku? Na zámku. Teď vládne zlo. Král je mrtvý. Srdce mu stezkem puklo. A najít Sněhurku na nás dvou zůstalo. Najít Sněhurku? Ale jak v tak divokém lese? Přes trní a hloží půjdeme, ani si neoddechneme, až ji najdeme. Tak jsem přišla k vám. Nechtěla jsem vás rozesmutnit. My nejsme smutní. My jsme pohoršeni. Rozuřeni. Přímo rozvězněni. Zděšeni. Smím u vás zůstat? Tak to nejde. Jenomže já nevím, kam jít. Prastarý zákon říká, že trpaslíci a lidé žijí v různých světech a podle svých vlastních pravidel. Jistě tě budou hledat a svět trpaslíků by byl plný lidí a to by byl hrozný zmatek. Tak dobře. Když je na to zákon, tak já ho neporuším. Můžeš tady zůstat. Opravdu? Já jsem mudrc. To je ňumba. To je šotek. Křemen? Křemel. Já jsem prcek, ale jsem větší než křemel a ne tak malý jako šotek. A přinejmenším tak velký jako křemen. No, ale jo, ty jsi znáš největší. A kdo jsi ty? Než to ze sebe dostane, tak bude ráno. Koktá. Srdečně tě vítáme. Za 7 horami o 7 trpaslíků. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je nejkrásnější v celé zemi? Královno, zde vy jste ta nejkrásnější. Ale Sněhurka za 7 horami, u 7 trpaslíků, je 1000x krásnější než vy. Sněhurka žije. Obelhal a podvedl si mě. Do temnice s tebou o chlebu a vodě. Tvůj hněv mi říká, že Sněhurka žije. Ale dlouho nebude. Dejte mu řetězy. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré. Dobré ráno. Dobré. Dobré ráno. Co to děláte? Jdeme snídat. 7 nemitých trpaslíků u ušmudlaného stolu v neuklizené chaloupce? To je trpaslíčí pořádek. Teď tu bude jiný pořádek. Opasek.
Patří nevinnost a cennost. Vzadu s krásou a mladost. Obemkni Sněhurčin útlý pas, ať vydechne a nenadechne se zas. Zrcadlo, zrcadlo na stěně. Přenes mě do trpasličí země. Dobře. Je čas jít do práce. Ano. A. Je tu sedm trpaslíků do práce, hrfajt chlapíků, hora čeká, dlá to zní, jejich píseň hlaholí. Konečně, dům a člověk, zabloudila jsem, celou noc jsem strávila v lese. Máte jistě žízeň, přinesu vám napít. A, nenamáhaj se, jen si trochu vydechnu. Děkuji. Kam máte namířeno? Putuju zemí. A nabízím, co moje staré prsty ještě uší a vyší. Líbí se ti? Je překrásný. Vezmi si ho jako dík za tvou pohostinnost. To ne, to přece nejde. Je příliš drahocený. Uvaž si ho. Jen tak, pro zábavu. Ale opravdu, jen si ho vyzkouším. Ano, jen si ho vyzkoušíš. Ten pás je pro královskou dceru, pro její první ples, pro její první tanec. Pro tanec obětí smrti. Nic netušící přijal smrt z mé ruky. Nikdo tě nebude oplakávat. Tvoj otec je mrtvý a princ nesvěstný. Vy jste... Sedm trpaslíků ušpiněných, fajn chlapíků, obráží si čepičky a jdou do své světničky. Sněhurko, co je jí? Zranila se. Ona už nedýchá. Nůž, rychle, nůž, tady. Žije, Sněhurka žije. Co se stalo? Odkud máš ten pás? Našla mě královna. Dala mi tenhle pás a pak... Jak to, že jsi věřila? Vypadala jako markitánka. Chtěla mě zabít. Jestli si myslíš, že jsi mrtvá, tak už nepřijde. Doufejme. Ale jednou už tě našla. A co když tě najde podruhé? Musíš být opatrná.
Nesmíš věřit nikomu, koho neznáš. Nikomu. Slibuji. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi. Kdo je nejkrásnější v celé zemi? Mluv, chci to slyšet. Králem, zde byste ta nejkrásnější, ale Sněhurka za sedmero horami u sedmi trpaslíků je tisíckrát krásnější. Sněhurka je mrtvá. Stáse, co je to? Polívka? Kaše? Voda na koupání. Tak řekni něco. Trpaslíků nedělá voda dobře. V horké vodě se můžou strknout. A my už jsme dost malí. A vaše věci půjdou taky do prádla. Počítám do sedmi. Vlez do vany v oblečení? Řekla si, že naše věci se budou taky prát. Ale zvlášť. Byla jsi taky? No ovšem. Ale my nemáme hřeben. Přesto si je umýte, i bez hřebenu. Ten hřeben dostaneš. Smrti si unikla jen ovlásek. Tak ať tenhle hřeben plný jedu dokoná to, co nedokázal opasek. Jsme na správné stopě. Není čas na odpočinek, pojď. Slyšíš to, Boto? Nebude se odpočívat. Co? Rozhodla ses protestovat? To máš smůlu, má milá, musíme se rozloučit. Zůstaneš tu sama. S Bohem, přítelkyně drahá. Au. Aha, rozmyslela jsi to. Kde věříš? Je tu sedm trpaslíků do práce, hr fajn chlapíků, hora čeká, dláto zní, jejich píseň hlahorí. Já jsem ti ještě zopakovat. Já vím, nemám věřit cizím lidem a od nikoho nic nebrat. Ano, královna je zlá a zlo si najde tisíce cest, ale ctí. Takže nemám nikomu věřit? Nám můžeš věřit. Protivný vítr stěžuje chůze a suchá vlasy. Neublížila jste si? Ne, to nic. Jen moje zboží, moje krásné zboží. Odkud jdete? Jdu odtamtud tam. Já nesu své zboží na trh. Nech si ho za pomoc. Ne. To není hezký? Ano, je hezký, ale já nechci nic od cizích lidí. To je chytré. Děláš dobře. Ale... Co je zlého na hřebenu? Upravují se s ním vlasy. A tvé vlasy jsou pěkně pocuchané. Ano. Hřeben by se hodil. Tak jen ber. Váži, blaze. Je to jen hřeben. Je to jen hřeben. Au. Nechtěný hřeben ti vlasy neučeše. Místo to rychlou smrt ti přinese.
je tu sedm trpaslíků, už plněných fajn chlapíků, opráží si čepičky a jdou do své světničky. Netračte se, trpaslíci, počítat. První. Druhý. Třetí. Sněhurko. Třetí. Sněhurko. Jsi. Sněhurko. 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 Nemůže se nadechnout, ale nevidím nic, co je v tom brání. Co je to tam ve vlasech? Hřeben. Hřeben jsme tady nikdy neměli. Jed. Smolný kořen a mantragora. Proniká do krve a ochromuje srdce. Vytáhni ho rychle. Ty vůbec nekoktáš. Nejde to. Odřízni ho. Myslela jsem, že je to obyčejný hřeben. Já říkal, že hřebeny jsou nebezpečný. Ne? Už chápeš, že máme starost? Bude to zkoušet znovu a znovu. Nepouštěj nikoho do domu, Sněhurko. Nikoho. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je nejkrásnější v celé zemi? Krále, zde vy jste ta nejkrásnější. Ale Sněhurka za sedmero horami u sedmi trpaslíků je tisíckrát... Máš už! Nejsilnější z jedů. Ty jsi nikdy nesklamal. Ty krásné jablko smrti. Život na půl smrt. Je tu sedm trpaslíků, do práce hrfaj chlapíků, hora čeká, dláto zní, jejich píseň hlaholí. Potřebujeme. Podívej se, nejkrásnější jablko v zemi. Ne, opravdu, moc krát děkuji. Myslíš, že má jablka jsou červená? Ne, jen neznám vás a nesmím od nikoho nic brát. Když jsem bývala mladá, byli jsme vděční za každý dárek. Třeba i za jablko. Ale prosím, když nechceš. Je sladké, čerstvé a šťavnaté. Když ho jíte i vy, tak mi taky neuškodí. Téhle červené polovině číhá na tebe smrt.
Královna znovu oklamat. Nemůžeš nic udělat. Věřila v dobro. Byla milá. Bez falše. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je nejkrásnější v celé zemi? Královno, vy jste ta nejkrásnější. Ještě jednou. Královno, vy jste ta nejkrásnější. Řekni to znovu. Královno, vy jste ta nejkrásnější. Já jsem ta nejkrásnější. Já jsem... nejkrásnější! Bílá jak sníh, rudá jak krev, vlasy černé jak eben má. Dítě to královské, ať s něm poslední vrchol. Štěstí, hrdostí našila. A po Sněhurce ani stopy. Dítě to Míseň se tu rozléhá, kterou Sněhurka zpívala. Píseň? Přichází odtamtud. Princi! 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 Podívejte se. To je královna! Nikdo nesmí rušit její poslední spánek, trpaslíci! Ani o krok dál, stůj! Je tady. Sněhurka? Vy ji znáte? Ano, znám ji. Já ji miluji. My ji také milujeme. Byla naše sluníčko, náš úsměv. Byla? Ona je... Nikdo nesmí rušit její klid. Princi, to štěstí je, vy žijete? Žiju. Ale bez štěstí. Moje láska je mrtvá. Přijel jsem na zámek, abych si odvezl nevěstu do otcovy říše. I hned jsem se zamiloval. A věděl, že žádná jiná mé srdce neokouzlí. Prosím vás, dovolte mi, ať si ji odvezu. A ať spí po mém boku. Vyslyšte jeho prosbu. Ztracená láska srdce rozbolaví, sůl hořkých slz ve tváři pálí a zrak kalí. Tak si ji odvez. Odvez svou velkou lásku.
Ona žije. Ty žiješ. Co se stalo? A co ty tu děláš, myslivče? Tedy, jak ti to mám vysvětlit? Hledali jsme přísady pro svatbu. Prince a nevěstu pro ženicha a prince pro nevěstu. A všechno, co jsme si najít přáli, se nám sešlo tady. Tady. Už jsi v životě veršoval líp. Rým na takové dobrodružství i básníkovi hlavu zmámí. Teď je všechno v pořádku. Ne, v říši vládne královna. Kde vládne ona, tam není místo pro štěstí. Dlouho vládnout nebude. Děkuji vám za všechno. Uvidíme se při svatbě na zámku. To je od tebe sice moc milé, Sněhurko, ale radši nás nech v našem světě. Ale já... Nos tenhle diadem ve vlasech a my ti budeme stále na blízku. 7 křišťálů z hory. Každý za jednoho z nás. Děkuji vám. Zrcadlo, postavte se! Bude se slavit, ať přijdou muzikanti. Královna chce tančit. Královna pořádá slavnost? To je neštěstí. To neznačí nic jiného, než že Sněhurka už nežije. Uvolněte cestu. Sněhurko, ty žiješ? Takové štěstí. Hotový zázrak. S údivem počkej. Teď se jde na královnin ples. Na její poslední ples. Ta nejkrásnější. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi. Kdo je nejkrásnější v celé zemi? Král, zde jste byla nejkrásnější. Ale Sněhurka je tisíckrát krásnější. Lžeš! Je mrtvá! Sama jsem ji zabila! Za lesk falešné krásy byla zaplacena vysoká cena. Neznám trest, který by všechno mohl napravit. Ať zemře ta, co smrt jiným přála. Ne. To bych byla jako ona. A taková být nechci. Jděte. Opusťte zámek i zem. A žeňte se dál a dál. Za prázdným zdáním. Jenom se svou ješitností. Jdi. Čekala na první ples a teď...
opět tančím na své svatbě. Kdybych blázen nebyl, radostí bych se zbláznil. V českém znění Jolana Smičková, Radka Přibyslavská, Miroslav Táborský, Ladislav Županič, Marek Holý, Vladimír Brabec, Zbyšek Pantůček, Martin Zahálka, Bohuslav Kalva, Martin Sobotka, Milan Bouška, Svatopluk Šuler, Jan Šimik, Petra Tišnovská, Pavel Tesař. Překlad Ivan Hanuš, zvuk Daniel Němec, produkce Martin Kot, Veronika Dvořáková, dialogy Jitka Hoferková, režie Vladimír.